Všichni ahojte u dnešního videa a dneska je to teda hodně žádané video, které jsem nestihla natočit na svém minulém kanálu, takže jsem ho natočila na mém novém kanálu a to je teda tím videem je, jak skladuji svoji kosmetiku. Já jsem ji nedávno přestavovala, celou jsem ji přemístila, vyrobila jsem si vlastně na to takový jako kdyby něco jako pořadač, prostě takový jako konstrukci je židle, prostě z krabice takovou, nevím přesně co to je. A prostě je to určitě lepší než můj kosmetický stůl, který byl naprosto příšerný. I místem a prostě vším. Takže tak to tady asi teď je a ráda bych vám to prostě ukázala. Takže takhle vypadá první patro. A tady pod tím kalendářem vlastně je patro druhý, kde jsou tadyhle dvě. Takže začneme od vrchu. Jinak tady prostě mám takhle zrcátko a tady na tom stolku mám třeba, já nevím, prostě nějaký věci třeba nahoru a tady mám vždycky časopis, o kterém mám točit v nákupech a novinkách. Takže tady hned dokom nahoře mám prostě věci na pusu, to znamená lesky, já nevím, mám tu Missy Sporty, to je Avon, tady tohle je, myslím, že ta kolekce Evy Farny. Tohle, pak nějaký rtěnky prostě od Tiamanu, který jsem dostala, já nevím, když mi bylo 5 a prostě hezky kreslej a to tak jsem se nechala, mám to takový květináček s motýlkem. Tady potom tohle je rulička klasická a tam teda mám tušku od Temíku zase, tak to mám úplně krásný stíny. Třeba tady tyhle stříbrný z Oriflameu, nebo pak tady tyhle zelený. A to je teda prostě zelená tuška a tady tímhle konečkem se to rozmaže a má to prostě tu stínovou barvu. Takže úplně krásný. Teď mi to nejde zavřít. Tak, dál tu mám potom třeba takovýhle prostě takovou zelenou tušku, to je fakt taky krásná, ale musím ji prostě rozetřít, dát si na papír a rozetřít. Tak, dál tu mám svůj vyrobený první bronzer. Furt jsem si bronzer ještě nekoupila. To je takový klasický z kořice pudr. Jo. Pak to mám jeden je teda rozčesávač vlasů a druhý používám jako body spray nebo osvěžovač vzduchu. A jsou to vlastně rozčesávače asi pro 3leté, 5leté holky, ale mě to strašně krásně voní, no a prostě to mamka když si koupila na narozeniny a prostě už jsem se toho nevzdala. Pak tady v prvním patře, takový puntíkatý krabici, mám paletky, jo. Mám tu teda paletku od Alverde, pak zase tuhle od Tiamíku, to můžete znát, prostě to 3patrový srdíčko. Tu mám tyhle jedny stíny fialový, pak tu paletku, které je vlastně úplně všechno tvářenka, bronzer, tady jsou takový tmavší bronzery nebo světlejší, tady jsou víc takový jako stíny a tady jsou ještě taky tvářenky. Takže takovou, a pak tu mám samozřejmě moji Oriflamku, kterou všichni prostě musíte znát. Lesky, stíny. Tak. Tady v tom druhém patře, vlastně o něco níž, mám ty věci, které používám prakticky každý den. Takže v téhle krabičce tady vzadu mám korektor od Essence. Tady mám vlastně od Baely ten Nipra. Tady mám hřasenku od Essence. Jo, od Essence. Make-up od Missy Sporty.
Pak tady jsem objevila takový nejprv uťamíku. Jsem chtěla vlastně zkusit, jakou kvalitu to má uťamíku a fakt je dobrý. Takový vlastně zase neštěteček, jo. Je dobrý a vzadu teda linky. Dál tu mám to, co nemůžu otevřít. Co nemůžete zavřít toto, nemůžu zavřít. A dál tu mám teda tuhle tu krabičku od Mejdla, kde mám vlastně tady tuhle od Avonu. Tož nejde mi to otevřít, to je jedno. Takže tady tenhle je fakt hodně světlonká tvářenka na kraji. Uprostřed je prostě takový tělový odstín, nevím vůbec, co to je. A tady na konci je hodně tmavý bronzer. A nebo si teda použiju jako stíny, jo. Je to prostě z Avonu. Nevím, je to strašně starý. Tak to mám teda ten můj slavný pudr od Alverde, který pořád používám, protože jsem si pořád nekoupila novej. Jo, odstín. Jo, 030 budgie. A dál tu mám tuhle tu tvářenku od Essence, Silky Touch Blush. Odstín je to 10 a Adorable. Je to prostě ta klasická světlá tvářenka. Jedna asi z těch nejlevnějších. Takže to mám takhle daný. Tak teď tady mám takhle předělané sponky a tohle s touhle kytičkou. Tak tady dál, to asi nebude vidět, ale tady mám vlastně ten rozprašovač na to umývání pusy. Tváří. Tady mám vzadu takhle voňavky. Mám to nějaký prostě z dětství. Hannah Montana. Tady tenhle Laceta Pinky. A bučko, klasicky moje bučko prostě. Dál tady mám prostě věci od fakt produktů, za který jsem ráda. Zatím to mám teda dva. Ten od tohohle z toho štětečku, Fashion Design a od Essence korektor. Takže ty mám tady takhle na výku od krabice. Takhle v prvním patře se tohle z toho vytáhne a vzadu zatím jsou teda krémy, který nepoužívám, což je tady tenhle ten krém od, teda tenhle je mlíko na opalování, ale já jsem říkala, mám to v takovém ten žlutý krémek, který je na zimu. Takže to vám vlastně nemusím ani ukazovat, protože to je vlastně vevnitřku. Takže tohle tam mám a dál tam mám tělový mlíko od Dove, který ještě jsem ani neotevřela, neskusila jsem ho, ale fakt jako krásně voní. Takže tohle mám jako vzadu. No a tady v tomhle, to je klasický prostě od nějakého ovoce, tak mám krém na ruce z Oriflame, tady mám od Garnier Pure Active na nějaká hydratace na akné. Tady mám od Cien prostě peeling, pleťový peeling a tady mám tělový mlíko rozpoužívaný od Dermacolu Aroma Ritual a dál tady pod tím mám teda odličovák od Lilian, který je příšerný prostě ale zase je levný, takže ho mám. Už ho mám ale fakt strašně dlouho a prostě ho neobývá. A tady mám, takhle jsem si vyrobila šuplíček, kterým teda mám prázdnou krabičku, nevím na co oni. A tady mám aplikátory v této krabičce od Nechtu. Aplikátory a jeden dlouhý štěteček. No a dál to mám tyhle štětce, který vám teda popíšu. Tady ten je z paletky, kterou už dávno nemám a ten je teda na tvářenku. Pak tady ten na stíny. Je to teda obyčejný štětec a je to 4 kulatý. Pak to mám 6 kulatou. Ta je na bronzer.
Ježiš, teď jsem to přelezala tady, no. Pak tu mám teda ten na korektor, který vůbec tady myslím, že taky od toho fashion, co je to fashion design. Takový obyčejný, prostě ještě teď nic na něm není nehebky, takže ten na korektor. A pak moji největší lásku na make-up. Takový, ale úplně prostě krásný, je hebounký, pevnej. A už prostě strašně hebounký a strašně dobře se s ním pracuje. Takže prostě tady mám takhle moje štětce, který používám asi nejvíc, a tady tyhle teda podle potřeby, například ještě když potřebuji nějaký stíny nebo takhle. Takže tady mám takový šuplíček. A to by bylo teda asi všechno, co bych tady k té mojí toaletce mohla říct, a budu se těšit prostě na další videa s váma. A ještě jste se mě taky hodně ptali, a teda to jste se mě ptali na blogu, který jsem musela smazat kvůli nějakým prostě lidem, co tam psali takové jako věci, které porušovaly práva blogu. Takže jsem ho musela smazat, aby se mi nezaviroval počítač. A na tom blogu jste se mě teda ptali, proč Rokitka, a druhá asi nejptanější otázka, jestli vám někdy budu říkat Rokyťáci nebo Rokyťačky, nebo prostě podle jména nějak, jestli mám pro vás nějaký název a jestli ho budu mít nebo nebudu mít. Nebudu. Prostě mně to přijde ujetý už, když to říká prostě někdo jiný. Když se koukám prostě na jeho videa a oni prostě ty lidi takhle nazývají, tak to mi přijde strašně divný a prostě strašně takový jako, když si vymýšlejí jména vlastně, a to je úplně hrozný, takže já to určitě nikdy dělat nebudu. A tohle by bylo teda asi všechno z toho videa. Tady tohle video patří do edice moje provizorní, které výtačku, tato edice výtačku nemá. Jak nemá výtačku ještě jednu, a to nevím, jak se ta edice další jmenuje. Ale výtačku, prosím vás, mají jenom videa, jenom edice Pohodové pátky, Bláznivé čtvrtky, Pohodové pátky, Bláznivé čtvrtky a nevím. Takže tohle to bude prostě objasnění nebo na blogu nebo takhle, který budu mít. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct. Tak a budu se těšit jako vždycky u dalšího videa. Ahoj!